Či, či, čau, já jsem Sineček11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího let's play za hry The Sims 4 a máme tu datadisk, hurá do práce. V minulém díle jste viděli je jako, tady spousta věcí, ale jedna z nich je tady, že si může uh, udělat selfie. Tohle, tohle, tenhle ten králík se zpřístupní, když pozbíráme uh, velikonoční kraslice, které jsou tady různě umístěny a to se získá třeba i tím, že já nevím, hledáme poklad nebo i sbíráme nějaký ze zahrady třeba nějaký ovoce nebo něco. To je obrovský všechno. To si myslím, že nebude problém zaplnit ten prostor. No, tak tadyhle bude mít tohle ráčka. To máte ještě z Vánoc, ne? Ryba za ranouky Hranulkami. <laughs> Já myslím, že jo, že to má ještě z Vánoc. Tři kraslice dokonce. Ono to jde jako docela rychle, jo, takže ono to není takový problém. Spíš potom vám tam třeba skáčou pořád ty stejné kraslice. Ale prostě tadyhle je pro nám oblečení a vy si tady můžete koupit klidně křeslo. Pohoda. Proč ne? OK, tak zkusíme, co jsme našli, co jsme, co pak jsme mohli najít. Otevřeme. Jo, dvě, jo, dvě, jo tak to otevři, ne? Nebo tři, nebo já už nevím, já jsem se z toho už bláznil asi. Jo, kraslice, nějaká kraslice, to je zase nebo se vlastně to nějak přiházelo. Proč máme dvě stejný zase? Ne. To je špatný. Škoda, že máme dvě stejný, to tak co? To to je? Houba, aha, to je houba, jo takhle. Jo takhle, tak to jo. To je volný pozemek, hm. Tam bychom si možná mohli udělat obchod. Ou, oh, mě totiž hned došlo, vlastně my to nemusíme mít totiž jenom v té obchodní čtvrtí, my to můžeme mít klidně tady ten obchod. Měli bychom to pak blízko, to by bylo docela fajn. Možná by se to kratší dobu načítalo, kdybychom tam potom měli. To by asi mohlo být dobrý. No, tak to uvidíme. Stejně na to ještě nemáme prachy. No, možná tak na ten pozemek samotný, jo, ale to je tak všechno. Kdybychom jsme tam něco postavili víc, to už to je další věc, no. Tak by možná bylo dobrý trošku našetřit. Nejdřív a potom až si nějak postavit obchod nebo něco takového. To ani ve trvici, v žádném datadisku nebylo, že byste si mohli postavit do obchodu, to bylo akorát ve dvojice. A ten zrovna datadisk jsem ani neměl. Mimochodem, jo, to už je vlastně dávno sice asi, ale... Úplně prostě... Vemte si, že si tadyhle to nejde, jo. Tak jo. Vemte si, že prostě jsem z dvojka normálně, nebo vyjde z dvojka, prostě vydávají postupně ty datadisky, vy si kupujete normálně ty datadisky a potom e, vyjde trojka normálně, prostě po dál, tak už dvojku moc nehrajete, že jo, to je jasný. Hrajete hlavně pak trojku a pak vyjde čtvrka a dvojku dají zadarmo. <laughs> Úplně kompletní edici, že jo, na originu. Takhle právě dali, no, to jste si možná stáhli někteří z vás. Ale jako je fajn, že to dali zadarmo, ale je to takový, jako že jste si to kupovali strašně a potom to dali zadarmo. Ale jako, jako je to dobře, že to dali jenom, až jsme se si mohli vyzkoušet i ty, i ty datadisky, který jsem neměl třeba u dvojky. Oh, zase dvě stejní vajíce. Proč? Nebo kraslice teda. Proč? Proč stejný? Proč stejný? K čemu? To je dobrý. Hej, tady ještě. To zkusíme sklidit taky. Ty to už máme docela dost těch kraslic asi. Nový druh? Ne? Ne, asi ne to je někdy takový divný, Měly by trošku nějaký chybičky tady domakat, protože třeba tohle to, že tadyhle, já jsem věděl, jak to bylo opravit tohle, ale už se to nepamatuju. To bylo nějak takhle? Něco takovýho, jo. <laughs> je to divný fakt, jo, ale prostě. Nějaký chybičky to ještě tady má, no, ale tak to snad brzy domakaj. Možná, že v době, když se, a doufám v to, kdo v době, když se na tohle díváte, tak už možná vyšel nějaký peš zase, no, ty krás. Jakmile otevřen tu nabídku, tak Taky to vají. No, já myslím, že by bylo asi dobrý jet s ní třeba někam zase dál. Můžeme s ní klidně někam, třeba do parku by se mohli, tam by mohlo být docela dost věcí. Tam myslím, že je docela velký pozemek. Já mám nápad, zboříme park. A koupíme si tam pozemek a postavíme tam obrovský obchodní dům. <laughs> já už úplně vědě, takový úplně obchodní monopol budeme mít úplně. Úplně obrovský obchod, prostě obchod, ale to by šlo postavit obchod nějak jako klidně. Já si myslím, že jo, já nevím, tam třeba může být víc pokladen, to všechno zjistíme, to všechno zjistíme. Rozkvětlé magnolie, pozor na to. No tak tadyhle určitě něco poroste, tady toho poroste určitě hodně, minimálně u té vody toho roste vždycky hodně. Nevím, jestli přímo tadyhle v tom samotném parku to asi až tolik ne, ale někde tady na kraji minimálně 100% tady toho bývá hodně. Tohle zrovna není ten případ. Počkej, tadyhle někde, nic, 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 nic zajímavého, vůbec nic, nikde, tadyhle jo, teď jsem si vzpomněl oni normálně tady můžou být i mimozemšťani a já vím i jak uh, jak je přivolat, nebo ne, ne přivolat, ale líp řečeno prostě když <coughs> daleko hledem uh, určitým příkazem zkoumáte oblohu tak on potom ho unesou u mimozemšťana toho, koho, za kou hrajete, komu jste to dali za úkol, A je úplně jedno jestli to je chlap nebo ženská a on se vrátí potom prostě a on říkáte si OK, v pohodě prostě dobrý, no, tak hold ho unesli mimozemšťani, ale je v pohodě, má sice nějakou negativní třeba náladovku nebo tak, ale OK, to se přežije. A potom prostě, i když je to chlap, tak pak za chvílku zjistíte, že on je těhotný. Super, nevím, jak se to může stát, ale OK, dobře, prostě pohoda. Tak to asi chodí, zřejmě, u mimozemšťanů to tak asi chodí. No a pak se mu narodí prostě mimozemšťan, no super. A to se mi takhle u jednoho člověka už stalo, u jednoho chlapa, že už porodil dva mimozemšťany protože on sledoval tímhle jedním příkazem. On totiž ten stejný příkaz je, i když nemáte ten datadisk, ale takhle to nefunguje prostě s tím. On tam přidal, oni ho tam přidali v tom updateu ten příkaz, tam je něco jako proskumávat vesmír nebo něco takového. Tak když na to kliknete bez toho datadisku, tak prostě pohoda. Tak já jsem to použil i, když jsem už měl ten datadisk, s tím, že třeba tam budou jaký výhodičky nebo něco takového. No, a co se nestalo, pak ho unesli mimozemšťani, ale právě to jsem se ještě říkal, že to bude v pohodě, tak jsem mu to dával za úkol znova a pak ho unesli mimozemšťani po tom, co se mu narodil ten syn. No takže dvě děti mimozemšťani, ale ty mimozemšťani jsou zase docela vychytaný, takže ona se můžou i přestrojit za normální lidi, prostě si vytvoříte a kdykoliv ho můžete změnit jejich vzhled, jak budou vypadat, což je úplně mega třeba by mohli jsme nějak zařídit, aby někoho z nich nesli mimozemšťaně, ale ne, možná jeho, tak jako já bych měl tam si na ale to bude muset být trošku starší, předpokládám. E, já teda tady skoro nic nevidím, že by tady, tady něco rostlo, tady toho bylo vždycky hodně a tedy připadá, že tady skoro nic není. Jestli se mi to jenom nezdá, ale připadá mi fakt, že tady skoro nic není. Tady, tady nějaká, tady fakt skoro nic není, je to divný. Tak jdem, jedem jinam, jedem jinam. Vždycky tady toho bylo hodně a teď, teď, je tady toho nějak málo záhadně. Tak pojďme třeba tadyhle. Ne, tak k mort... Jo, jasně. k morty... S týmíky nemůže cestovat. A proč asi? Protože je na tom pozemku logicky. Tak jdem za Mortymerem. On je pozdravit jen tak, ne? Pohoda. Proč ne, že jo? Ne, ona nejde jako přímo za ním, ale tak jako možná se tam zrovna staví, když už tady jde. Že by tam mohlo taky něco růst třeba, nebo něco, co by si mohla nasbírat. Byla to by nemusela, ale mohla by tam pozdravit svoji rodinku, no. Ou. Oh. Byla Ofélie. Tak jo. Jo, zrovna navštívíš. Počkej, podíváme se jako první tadyhle po nějakých věcíčkách, jestli tady něco náhodou ne... A, tady to už je nějaká rostlina. Jo, zrovna tam nic neroste, super. Co tadyhle? A ah, něco tu máme, něco tu máme, super. Super, super, tak to můžeš vzít. OK. O, tadyhle, ono i u těch žáp něco myslím, že je. Ono to můžete najít skoro všude ty kraslice, takže ono jako najít ty kraslice všechny to vůbec není problém, jo. Prostě zkoušíte všechno těžit tady, nebo teda kutát, nebo sklízet a tak. Stačí, když máte velkou zahradu a pořád ji sklízíte a máte to za chvilinku, jo. Takže on to není nějaký problém velký. A ona je docela velká pravděpodobnost, že vám ta kraslice spadne. Vemte si, za, jak chvil, za jakou chvilinku máme tolik těch kraslic už. O, nějaký houby další. To je jako nic, jo, žádný kraslice zase. O, tak nevadí. Hm. Tady vlastně jezdíte ta tramvaj, i co? A auta. To je přesně to auta, jak tam jak koupil ten táta tomu, nebo ten Matěj tomu synovi. Úplně přesně to je ono, myslím, že jako samozřejmě hračku, ne jako přímo, jako reálný auto. To, to. až později, to až později, až tady hlavně přidají možnost mít auto, což by podle mě fakt mohli přidat a docela mi to tady chybí. Protože, o, použít koupelnu, to je fajn, tady je koupelna, tak tady by se mohli nějaký bezdomovci třeba v tom parku sídlit, bude Mortimer rád, že tady bude mít pokud takový superový park, velmi. Uh, tam taky nic neroste, jo? Tady jaký nic, nikde nic neroste. Všude je všechno prázdný. Ha, tady už něco máme trošku. Tak to můžeme kutat. A pak, tak tady se taky nedá nic. Ale tady je to docela hezký ten park, ty krásy. No jo, je, je, to fakt hezký tady. Ale nic tu neroste, z toho, co by se dalo sklízet. <laughs> Ga, gagát, gagát, heavy metal, tak jo. Tak jo, super, dobře. Tadyhle nic, taky nic. Jo, já nevím, ale fakt tady nějak nic neroste, nevím, jestli snížili pravděpodobně. A ah, počkat, tady tady něco máme. Tam se taky dáno, a tadyhle. Nic. Nic. Nikde nic. A oh, to tak to, tohle jsem přehlídl. Nevím, jak se to stalo. Ale tak, tadyhle. Taky nic. Tadyhle. Počkej, to jsem fakt přehlídl, i tohle jo. Nebo jsem se na to spíš nedíval, možná jsem to nepřehlídl, ale spíš jsem se na tuhle cestu nedíval. Ale je toho tady, jo, jako jo, je to docela dost. Jo, ona je nějaká ne, nesvá je, ona, ne, ona, je nesvá. Tady je prázdný pozemek, jo. Tady by taky jsme mohli mít obchod, klidně. Ale zase tam, kdyby jsme tam měli tak blízko, sice nevím, na to má nějaký vliv, jestli to je jako nějaká, nějaký dobrý místo nebo ne, ale já si myslím, že to na to vliv nemá, jako jestli, že třeba když máte víc v centru, že vám tam bude chodit víc lidí, to si myslím, že na to vliv nemá. Oh, fosílie, tak vykopem fosílie. Obě. Tak co pak budeš mít? Hm. Kde pak to? Počkej. Je to nějaký zase divný. Tak to opravíme. Aha, dobře, tak teď už tadyhle ten způsob nefunguje. A už jo, už Je to zvláštní celý. A kraslice, zase dvě stejný, super. Další, počkej, to jsou ty stejné kraslice. Počkej, tak se podíváme, to bude jednodušší. Protože ten inventář je nějaký zvláštní. Tak už nám zbývá jenom čtyři kraslice. Čtyři kraslice, to jsem čekal, že jich teda bude zbývat méně. Tak zkusíme cestovat ještě jinam někam. Možná by se mohli do toho jiného sousedství zase pro změnu. Alebo sem? Tady jsem snad ani nikdy nebyl. Abych pravdu řekl. No tak třeba tadyhle jsou nějaký... Ale třeba k těmhle půjdem no, jen tak. Možná by je mohla zrovna navštívit. Jsem moc neřešil celkově ty lidi, akorát Mortimera a byl u Gotovy život, nebo u celkově. Tak to je jediná rodina, s kterou jsem se tam tak nějak jako víc bavil, ale jinak jako... Nějak ty jiný... Jako občas někoho tam znali tak, ale ne, že bych tu rodinu jako takovou celkově řešil nějak. No, tak se s ní seznám, no. Přátelsky. se s ní seznám, no. Tadyhle v těch končinách jsme ještě nikdy nebyli. Jo, možná se mohla umět, nejdřív, než jí pozdravíš, ale tak to nevadí. Můžeš s něco dělat? Prohlednout si. Ale mají docela hezký barák. Docela fajn barák. My jsme tam mohli jít a umýt se u nich. To by se... Já nejsem, to bude vadit nebo ne. Zkusíme to. Zaklepem na dveře. Jo, ona tam, ten, kdo tam bydlí, tak je tady vedle tebe. A ty prostě jdeš tady. Ne, že bys jí. O, dobrý. Pojďte dál. OK. Tak se zkusíme rovnou umět a no, už se, už se trošku znají, tak by možná to nemuselo vadit. Zkus se umeji, no, to by nemuselo vadit. A no, to je v pohodě, to nebude vadit přece, se tam umejem. V klídku. Bude vadit, když bychom se tam i vyspali. <laughs> to nevím. Velmi nesvá, tak se aspoň najes. <laughs> Ona si tady prostě přijde. Něco v lednici nemají, tak se je špatný. Dát si Ale to bychom museli platit, tak to ne. A pak by tady ten zbytek ještě zůstal. ovesnou kaši si třeba dej. Tak jo, tak si dej ovesnou kaši, co chce. Darovat na charitu, tak určitě. Tam není vidět dovnitř. Asi aby tam nemuseli se dělat s tím, jak se to změní to jídlo. V pohodě, ještě si tam ohřála jídlo no, nají se tam hezky. V pohodě. Ještě pozvem je, ne, tam jídle. Je pozvem k ní, pohoda. Tak schválně, tadyhle je docela dobrá postel. Si tam zkus lehnout. <laughs> tak schválně si ji vyhodí teďka nebo ne, já myslím, že by nemuseli. No a pohoda. To přece není problém. <laughs> Ona se prostě tady vyspí u nich, no, bez problémů přece. Tak kvalitní postel. Co jsem takhle udělal jednou někoho, kdo prostě byl úplně bez baráku, ne, jako bezdomovec a přespaval u lidí. Taky možnost. Až, teď ještě vyžene z její koupelny. No jasný, teď ji vyžene. Odskočí si. A teď si uděláš selfie. <laughs> Počkej. Ale ne, já jsem chtěl zkusit udělat. I když selfie si můžeš udělat i tady. Jako já jsem si chtěl udělat jako, že se někdo vyfotí přes zrcadlem, ne? Ale to nejde prostě. Ono tam není vidět ten odraz. Bohužel, to jsem čekal, že tam bude, ale tak nevadí. Dělat si selfie. Ano, noční košili, přesně tak. No jo, pozor na to. Jsi moc blízko, ono to nejde vodáli, což je špatný. A můžeme s tím. Od... Skvělé, jestli. O. o, počkej, teď tam zrcadle je vidět, ale teď tam zrcadle je vidět. Tak třeba to se to nějak změnilo, nějakým pečením nebo tak. Ale v foťách, když jsem to zkoušel, tak to tam nebylo. Záhada, asi záhada. Vypne blesk? No, pořádně. Vyfotíme ješ... ještě nějaký filtr, tam musíme hodit, no, třeba takhle. Ještě, ještě takovýhle filtr. No, a ještě takovýhle filtr třeba, to je moc. Tak ještě takovýhle filtr. No dobrý, to stačí, prej. Prej to asi stačí. Tak si ji aspoň dovednost malování. Teda malování, fotografování. A pozor, ona nemusí fotit jenom sebe. Může fotit i někoho, nebo může vyfotit třeba něco. Takže například, může vyfotit, ale ne někoho a tohle se nechtělo. Jako jak máte přesně hned vědět, když, to je, když ještě jsme to nějak neskoušeli. Co znamená vyfotit tři tečky, anebo vyfotit? To je záhada a ne, tak vlatově jsem se tak většinou objevovalo definovaný vždycky, ale tak stejně. Záhada. A pořádná fotka, počkej, tento ale tak tam musí být vidět, to je jasný. O, je, ještě je filtr, ještě je dobrý filtr, třeba takovýhle. No jo, to je jasný, to je jasný. tak lesknoucí se záchod, tmavý záchod. Černobílej záchod, Taká smutná, smutná fotka. Ponurý záchod se to bude jmenovat. Může najmenovat ten, ten, ten tu fotku, nebo ne? Je pak má... Co to? ten trpastlík. Vážně, vážně. Vážně. Dobrý, to se občas prostě tam stane, že tam skočí trpaslík před tu fotku. No to je krásná fotka, ty krásno to. Bude hodně z toho vybrat teda. Ona, když tam fotí tím mobilem, taky nevýhoda, že to je prostě v nízkém rozlišení. Jako sice jak v reálu, akorát, že teda některé mm, telefony mají už tak vysoký rozlišení, že mají větší, vyšší rozlišení té fotky než některý foťáky, ale to nevadí. Tak třeba má nějaký, kdo ví jaký telefon. Ej. Tak, otevřeme, tohle jsme ještě neotevřeli, ty skránky. O, nějaký zbratelský sošky. A kraslice, kraslice taky. Tak pozor na to, je to nějaká nová, doufám? Pevně doufám, že jo? Obávám se, že ne. Tak jak jsme na tom s kraslicema? Ještě čtyři potřebujeme, ještě čtyři kraslice, hm. Tak se tady porozlídneme trošku. Tady mají grill dokonce, že jsme si tam zrovna ugrilovali. No, Ta voda bude přežívat prostě. To je v pohodě. Bez problémů, A, ah, už můžeme něco sklidit. A no, tam možná něco i vyrostlo zatím. To je dost možný. Tak jo. To tady můžeš sklidit. Kraslice, jasný. Tady nic, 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 nic. A, ah, žáby. A no, tak zkusit hledat žáby. Půjdu Zase hlad máš? Zase máš hlad, jo. Tak to, to aby si tam zase něco skočila vzlít, no. Co se dá dělat? On ti určitě dá, to je v pohodě. Kraslice, že by? O, oh, má pak pokladů. Super. Super. <laughs> to je, úplně to znělo nadšeně, že jo. <laughs> velmi, velmi nadšeně. Ej, to je dobrý ten most. To je, ten nedrsný ten most. Hlavně tady ten chodník vedle toho, ten vypadá fakt e, to je zvláštní docela, zajle, jako jezdí i auta potom tomhle tom, nebo ne? Jestli jo, tak je to záhada. <laughs> a tak jako proč ne, ale jako je to zvláštní. Tak jako, pohoda. Ty jo, tady je tak, to dokonce takový parčík, to docela dobrý místo na bydlení tady. Tady taky bylo docela fajn mít barák. A ještě jsem tady, ale nikdy ten barák neměl, protože jsem nikdy neměl tohle takový, jakoby, taková střední čtvrť pro ty takový ty normální, jakoby. nebo ne normální, ale taková jako prostředně bohatý, nebo něco takovýho. Tam, kde jsme měli, tak to je ta nejchudší, bych tak řekl. <laughs> a Tohle taková střední A já jsem to většinou měl tak, že jsem si postavil třeba vlastně tak, jak to máme teď jak to pravděpodobně tak uděláme, že jsem postavil tu e, nějaký barák, prostě jako ten první, úplně ten původní, nebo v té nějaký chudý čvrti, protože to bylo nejlevnější. A nebo líp řečeno, jsem koupil ten barák většinou a, buď, a ne, buď, ne, buď jsem tam postavil barák, anebo jsem koupil už barák, co tam byl, protože byl nejlevnější. A postupně jsem ho prostě vytunil a tady jsou nějaký skažený jídlo, super. Tady nějaká. Miroslava Kučerová to tadyhle uvařila, nebo vytvořila, uvařila se ne, spíš upekla, ugrilovala. tak to bude výborný, nevím jak dlouho to bude, ale už to asi ne, nebude moc chutný, ou další ta kapsle, já jsem chtěl něco říct, ale teď jsem zase zapomněl, O, tadyhle to je prahustě, kde máš tu kapsli, tadyhle, to máš zase dvě jo, kde jsi to vzala, ok, záhada, Jasně, kraslice. OK. Jednu kraslici si zase našla. Jo, to vypadá, že už vzala konečně nějakou novou. Takže možná nám už zbývá jenom sedm kraslic. To by bylo docela fajn. Ale tady se obávám, že nic není. No, zase tady nic neroste. Nikde nic není. Všude prázdno. Všude. Ale úplně všude je prázdno. Rybařením, já nejsem rybařením, to může Získat nebo ne. Jako docela o tom pochybuji, tam to vypadá Tady nic, tady nic, tady nic. No, no, zkus tedy bařit schválně, jen taky si tadyhle... no, zkus, tady no No, zkusíme jít tedy jestli tam může získat taky tu kraslici nebo ne. Jestli jo, tak by to bylo hodně jednoduchý Cože? Matěj má narozeniny? Vat? Jaký narozeniny? Žádný narozeniny nemá. To jako vážně má narozeniny? Počkej, tak to pocem. <laughs> ne, ne, ne. My půjdeme za chvilku za ním. Jenom zkusíme, jestli může ulovit nějakou, nějakou kraslici, jestli může ulovit. Ale to jako nevím, no. Tak to zjistíme. Tady určitě to zase napíše zprávu, že ryby jsou moc vychytralé. I když ne, ona už to má trošku praxi, tak možná ne. O, nějaká rybička, ale kraslice zatím žádná. O, další ryba. Ty kras, to je, to je byla těžká ryba. Pořádná ryba to byla. Pořádný macek to byl. <laughs> Ještě něco? No já, já, myslím, že asi ne, asi to nejde tímhle. No ať, ať postoupí na vyšší level třeba. To si mohla vzít, co zase zahodila, třeba tam byla kraslice naházená v tom nějak. Rozmačkaná. O, čtvrtá úroveň. Mořský okoun. Tak proč mořský okoun je tady přesně? To je taky záhada. Tak jo, běž domů, hele. No, dobrý, kašli na rybaření a běž domů <laughs> to bylo rychlý teda. A já jsem zvedavý, fakt na tu práci, ale ještě, ještě jeden den bude trvat než ona. Taky dáme zase něco sbírat, nějaký kraslice nebo něco. Nebo <laughs> pokusit se hledat nějaký kraslice, spíš takhle. Spíš tak bych to viděl. Tato to jsem docela zvedavý. Určitě tam musí něco být prostě někde ještě. Tady za tu dobu určitě něco vyrostlo. Třeba tohle. Nic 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 Nikde nic, jak se oni žili zatím? Zdá se, že přežili nějak, tak to je v pohodě Nevím jak to je třeba, jo on by si měl udělat úkoly, mám takový dojem Ne, on nemá úkoly Tak ne, tak pohoda O, o fosílie, fosílie našla On má na sobě pořád to, co si koupil, to oblečení, to sportovní <laughs> Proč ne, proč ne Počkat, což cože našla fosílie? Tak to bys mohla vykopat Počkej, tohle ne. Zkamenělé vejce, to asi není ono. To, to je taky takový velikonoční skamenělý vejce, no, to je pora. Tak co, co jsi našla tam? Z toho? Zkamenělé. No, rybu asi z toho nenašla, to asi ne. Tohle asi. Zkamenělá mořská příšera. A nebo raptorův pořád. Hmm. Tadyhle, že by něco už vyrostlo? Zase nic nevyrostlo. Nikde nic nevyrostlo. Tak, to je špatný. No nic, tak se najes. To bys taky docela mohla. Musíme zařídit, ať se má potom dobře a tu práci. Večeř z mi večeře z mikrovlnky, no to je. What? Já nechtěl umístit předtím do světa. Vykopat fosíly. Jsem to trošku asi něco spletl. Já jsem se asi překlikl a ona to umístila do světa, omylem. Nevadí, pohoda. Docela dobrou tu šatnu tady máme třeba v pohodě. Ona by pak měla, ale ne, spát ještě jí nemusí, no, ale možná se můžeš s ním s trošku, trošku pobavit. Nejenom pobavit. no jasný. Ať taky máš dobrou společnost, s on to určitě taky potřebuje. No jasný. Nedívej se, zakryj ti oči. no, on, on, se ještě podívá z druhé strany, aby na to viděl. Jasný, no. Co on tady dali? Seš na tom dobře, jak se tam nedívej na tu televizi, je to trapný tam, ale jsem mít blbosti, prosím tě, tak se radši začni kreslit tady tvary, to je užitečnější. Může něco dělat s tou taškou? Ne, nemůže, škoda. To už bys šla spát, jo? To je brzo, pak budeš zase unavená. Něco si musíš vylepšovat, nějaký dovednosti třeba, nebo něco takového. A nevím, co by ona tady vlastně bude, co? Aktivně se věnujte detektivní práci. Aha. Tak jo. Ale není tady, že by třeba, tak můžeš zkusit třeba polechtat klávesy, Ne, zkus hrát. Ne, ne, ne. Drinkaci pro inspirat. Ne, ne, ne. Polechtat klávesy. Polechtat klávesy, no, to je jasný. On zase spí, kašlně na spánek. Programování, má za úkol programování. Jo, já jsem, počkej, já jsem z nějakého důvodu myslel, že on, jo, on je vlastně programátor, já jsem z nějakého důvodu prostě myslel, že on je uh, ten, investor, nebo jak, jak to tam je, nebo podnikatel, nebo kdo. Myslel jsem, že něco takového, že on tam dělá. Tak nevím, proč jsem si to myslel, tak to bylo zase v jiném světě, já už to mám bodil, fakt. To by ho mohli za chvilku povýšit, ty kráso. To bylo fajn. On by mohl něco namalovat zatím. Tak můžeš malovat podle předlohy. Velký obraz. On z tohohle místa toho teda hodně namaluje. Hodně. Opravdu hodně. Podívejte se na to. Hm. To bude pořádný. To bude obraz. Tohle to je působivý obraz. To je prostě, a ještě bles, ještě s bleskem to fotí. To je, teda s bleskem to fotí, Bez, s bleskem to kreslí. Proč ne, že jo? Počkej, za jak dlouho, že on teda vlastně má ze Star -Node. Cože? Cože? To má už plný, jo? váš simík je připravený oslavit narozeniny do další fáze s ním přejdete, když na narozeninu dortu v něco si jasně, on by mohl mít narozeninu, že bychom udělali party pořádnou, že bychom udělali pořádnou party, kolik znáte lidí. Jo, docela dobrý, počkej, tam byly duchové. No, to je v pohodě. Tak jo, musíme prostě udělat oslavu narozenin, to je jasný, musíme prostě, to je. Se zaručení musí, tak schválně. A to je někde tadyhle, ne, tadyhle, jo, uspořádat společenskou událost, to musíš udělat. Hmm, večírek, černobílý večírek, večírek v, kost v kostýmech incognito, parková pařba, banket, svatba narozenina osla Narozenina oslá, to je jasný. OK, ozvání cimíku. narozeniny vodí simík, to je on, to je jasný, on má narozeniny. Jaký hosty, tak to je jasný, že tady, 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 tady. Jasný. A on tady nemá Mortimera, to je na nic. Mortimera musíme taky pozvat, ale možná radši ne. Mortimera nepozvem. No. No ne, samozřejmě, on. No ale jí a jo, no tak to je jasný, oni tam budou stejně, ale tak necháme to tak. No a to je v pohodě, 10 hostů to si myslím, že stačí. Tadyhle někoho dáme. No, třeba tenhle. Ten vypadá, že to bude umět, že bude umět pořádně vařit. Mixolok. A třeba tuhle, tu jsme tam už měli i na svatbě, myslím, že? A tadyhle nějaký bavič, to bude bavič. Tak jo. A máme tam bar vůbec, ale teď nevím, jestli jo. Hm. Dáme to sem, ale. Jo, jasně, u gotových, uděláme narozeninovou oslavu. Tak určitě, necháme to tady. Oh, a tady máme nějaký ty úkoly. No jo. E, to by asi bylo fajn možná za prvý koupit dort. Za druhý tady dá ten bar. Počkej. My máme v rodinném inventáři bar, myslím, že. Že jo. My jsme ho neprodali. Já jsem, když máme tady přece. Já jsem na to zapomněl, že máme tady. No jo, tak to je v pohodě. Tak co ještě, svouknout svíčky, to je hlavní úkol. To je, to je prostě úplně to nejdůležitější. Svouknout svíčky na to je prostě úplně fakt to nejdůležitější. Počkej, tak kde to bude? To můžeme takhle. Dort, já jsem to nikdy skoro nepoužil, ale... Aha, díky. <laughs> tak na, na, na ro, ze -ni -ni. No, ale je to totiž to vyhledání trošku na hlavu. Protože to není nějak, že by to tam třeba mělo nějaký klíčový slova nebo něco takového. Takže vyhledáte třeba dort. A stejně toho musíte hledat nějak složitě a nevíte, kde to je potom. Tak to je kde? Kde je teda ten dort? Dekorace asi ne. No možná jo. Tak kravina to není dekorace, to jídlo. Spotřebiče. To asi ne. Počkej, zkusíme to logicky. Něco jako, že oslava to tady nemáte. Možná tady. Tady by to být mohlo. To by bylo docela logický. Tak nějak nejvíc z toho všeho. Aha. Tak nic. Prej nic. Spotřebiče. Hm, pěkný. oh, tohle to je. Do nemocnice. Hm tady fakt ale... O... Oh, Staromodní fotoaparát. Foťák by se mi taky mohli koupit, ale ne tam ten samozřejmě. Počkat, tak kde je teda ten dort? Já fakt nemůžu najít. To asi ne. taky ne. V jaký místnosti... No to musí být tady přece dort. Nic jiného mě nenapadá. Maximálně tak ještě někdy bývá jako dort tadyhle u... Nebo tak mi připadá, že by to tak mohlo být tadyhle někde u něčeho z tohohle, ale zrovna asi ne tohle. No tadyhle jsou ty oblouky, ale dort tu není. Záhada, opět záhada. Jo, já jsem debil, já jsem úplně zapomněl, já vím co totiž. Já jsem zapomněl na důležitou věc. Pozor. Ono se mi v se musí upéct, tady to je ne, že si ho prostě koupíte, tady si ho musíte udělat, ten dort. No, tak to jsme možná mohli udělat předtím, ale to nevadí. Někdo udělá ten dort zatím. Kdy pak umí nejvíc vařit? Vaření, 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 vaření. Šestka. Byla, myslím, že ta na to nebude mít lepší. No, tak on si udělá sám svůj vlastní dort, super. A je ona to zvládne taky, ona mu udělá dort, ona mu musí udělat dort. Tak co? Bílý dort, čokoládový dort. Dělá jahodový dort. No, tak mu udělej jahodový dort. Třeba, OK. Tak co zatím tady Připravit jídlo pro skupinu. Aha, tak to asi udělá on zřejmě. Ne, tak tady už by tady se nemohli ani hnout pořádně. To se udělá později. A zajistit, aby byli simici hraví současně. No tak to jsem teda zvěděl, jak zařídíme. Zajistit, aby současně hráli hry. Cože? Hráli hry? To máme koupit kulečník snad nebo co? No to bude zajímavý teda. Zřímnout si, no to určitě. To určitě. No a veselé, veselé pozdrav. To je jasný. A no, troš, trošku se povavte. Přímý kompliment. Byl to kompliment, nebo co to tam bylo? Jo, bylo to, byl to kompliment. Jsem říkal, jestli tam nebo něco jiného. Kam šli? Oni šli Jo, tady jsou dobrý. Jsem se řekl, kam šli zase. Probírat třeba cvičební techniky, no to je to, to, to. se musí. A no, tak se běž s tím Běž dovnitř, no, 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 no. Jo, on šel za tebou, tak to jo, tak to jo. Počkej, tak zkusíme. Poděkujeme mu za příchod, to je taky důležitý. To je jasný. Oh, počkej, polda, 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 tady je polda. To není polda, ale vypadalo to tak. <laughs> tak jsem ho tak jsem s ní udělal poldu. Hm. Host, tohle je host. E, musíme nějak zařídit, aby byli hraví. Počkej, co ona dělá teď? No vlastně jídlo pro skupinu to bude zároveň ten dort, vlastně to nedošlo. Ó, super. Jíst dort. Počkej, počkej, ještě než někdo sní, tak musíme přidat narozeninové svíčky. OK. A teďko, ne, ty si nic přát nebudeš, ty běž pryč, on si bude něco přát. Nechat oslavit narozeniny, ne, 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 vložit odstranit svíčky, svíčky, slavit, slavit. ochutnat polevu. Tato akce způsobí, že si mě zestárne, zestárne, taky, odstranit svíčky, to ne, taky. to, <laughs> slavit, to akorát co uh, tak něco si přát, on si bude něco přát. Ať udělá cokoliv, tak tím zestárne. Narození nový oslavenec, on je narození nový oslavenec. A tak jsem už s nima nebav a běž dovnitř. Ou. Oh. A oh jo, ten tady začal hrát pořádně, no. Počkej, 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 jsem to ale nestih. On to spoukl už. Jsi ani nepočkal na fotku? Nevadí, nevadí. To vyfotíme tady. Jo, ona je zase <laughs> úplně na stejném místě jako byla na té svatbě předtím. No, to nevadí, tadyhle ten Trouby, jasný, to je, počkej, to je ten Alexandr, já myslím, jo, je to Alexandr, je to Alexandr, ještě ho poznám. To je dobře. Jo, tak dobře, tak prý to nesfoukle, sice podle mě teda jo, ale tak, tak dobře. Počkej, já to udělám tím tabulátorem. Musíme udělat na fotku, to je velice důležité. To je totiž vel... Oh, už, už to, už to hoří, už to hoří. Tak oni to asi zapalili, nebo já nevím. O, taková dojemná fotka. Jo, to už jako... Už má narozeniny? Ne, zase to sfoukl znova, jo? Tak jo, kolikrát to sfoukne ještě? No, tohle je dobrá fotka teda. O, o, pozor na to. Už stárne. Naštěstí jenom na dospělí, jo, nebojte se. O takže by to pro něj mělo zůstat stejný zhruba. A myslím, že to, že... E, já si dám vodet na tohleto. O, oh, Matěj je o něco starší, konečně dospělost. Čeká vás splnění snů, plánování důchodu a krize středního věku. Přesně to období, kdy byste se měli pustit do završování celoživotních cílů. A myslím, že on je v pohodě. Ještě jakože by měl plánovat důchod, to si myslím, že je trošku, trošku předčasný. Trošku předčasný teda jako. To je trošku přehnaný. Tak teď už je normálně dospělý, teď už je dospělý přímo. No jo. Já jsi, ani za důchodce jsem tam ještě nehrál, pokud se napletu snad. Nebo minimálně za nikoho, že by jako ze staro na důchodce, to ještě ne. většinou jsem to nechal jako, že dávali, dával jsem jim třeba na mládí nebo tak, ale na dospělýho klidně, ať ze to ještě v pohodě. A jak to bude dál, to se potom uvidí. Já jasně, přidáme další narozeniny, nový svíčky, aby víc lidí oslavilo na jednom dortu narozeniny, aby se ušetřilo. Pohoda. Sovoláme k jídlu. Svolej kýdlu. A doufám, že si taky vezmeš. No, a vezme si taky, to je dobře. Jo, všichni si berou. To musí zároveň jíst ten dort, doufám, že si berou všichni. Tady je těhotná, ale to by ti neměl vadit ten dort určitě, si můžeš taky vzít aspoň kousek. Se stává do spe... Opočkej, on je velmi soustředěný, no to si děláš to jsem snad ještě neměl. On je velmi soustředěný, no pozor na to. Já nejsem se jsem měl velmi soustředěný, ale je to libový. Starší a mluvit. Starší a mouz... Starší a moudřejší. Super. Fakt nemůžu mluvit. Co... Co tady dělá? Tak to dáme si... To tady ten kluk hodil určitě, tak to hodíme na piano. <laughs> OK, ale pro tento díl to bude již všechno. Pokud vám tento díl ze hry The Sims 4 líbil, ohodnete video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu GameKeepers.cz, celkově o naší tvorbě, tak dejte odběr nebo subscribe. A dole v popisku videa máte naší Facebook stránku, tam se dozvíte o nových videích, nových dílech a taky různých herních eventech, livestreamech A taky máte dole v popisku videa stejně tak i naší oficiální stránku a tam se dozvíte informace třeba o seriích, o tom, čím nahráváme, co používáme na nahrávání a tak dále. Já se nás budu těšit a čuči čau.